Myslím, že člověk se to odrazí. Hey, když tak Bubeníkovi
dvě kytary nějak tak, on si řekl. Tak my zkusíme kus dohromady s tím zpěvem, jo? Z týhle strany úplně vyhoď zpěv a jinak dobrý asi. Je to tak pořádně. Neschovaný, jsi dopředu. Chybí k tomu těch 200. Já ne, ty kvrky a... To nejdu, to nejdu. To HD, HD. Já to musím.